Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou Q2TVX1 a nyní nás čeká třetí cvičení. Čtete zadání. Slyším, že jste přečetli přečti sloupce. Nejdříve si sloupce slov přečteme společně. Tak pěkně s nádechem. Max, Rex, Box, Lux, Fax. Druhý sloupeček. Ksenie, Xaver, Werner, Guido, Quentin. To si řekněte ještě jednou, Quentin. Třetí sloupeček. Fixy, boxer, mixer, Alex, Maxim. Nyní je prostor, abyste si slova procvičili. Prosím, přerušte video, vraťte se a ještě se podíváme na další interaktivní cvičení. Jak vám to šlo? Dobrý. Tak, jdeme dál. Posloucháte kolegu. Rex. A vybíráte, kde je toto slovo napsané. Nebo máte v ruce pastelku. Nebo kartičku barevnou. Rex. Lux. Lux. Fax. Fax. Box. Box. Max. Max. Výborně. Krátká příprava a nyní se pustíme do ubíhajícího textu. Bylo to náročné? Že ne? Tak dobře. Tak, rychlost tři. Max. Rex box, lux, fax, Xenie, Xaver, Werner, Quido, Quentin, Fixy. Boxer. Mixer. Alex. Maxim. Výborně. Tak a závěrečné čtení. Čtení psacího písma. Tak, takhle by to bylo moc veliké. Vidíte to? špatně, ale přeci dobře. Tak, čteme řádky, zkusíme se nadechnout a všechna tři slova přečíst na jeden nádech. Jdeme na to. Max Xenie Fixy. Rex Xaver Boxer. Box Werner Mixer. Lux Kvído Alex. A pozor. Fax kventin Maxim. Výborně. Tak. Cvičení se slovy, která obsahují Q, 2 v a X máte za sebou a myslím, že to zvládáte.